Dar lidi, zdraví vás Filipa, já jsem tady společně s Milanem. Ahoj Milane. Čau. Teďka jsme zase u mě a teďka hraje Filip. Jo, Takže bude velká pařba. jo, možná. Počkej, jako co to děláš, jako... Hlína. Ne, to si vem, abys ven A co? a tady to tak vyplň, počkej. Otoč se. No, Tady to, to tak vyplň, tady to vyplň. A pak běž na ty dřevo. To jsi nemusel. A musíš klikat tady to. Nevypadá to, vypadá to hnusně. no, no. A dělej, když pro dřevo smívá se. Stmív. V sadě skrývá. V sadě skrývá se. Tak co bude dnešní téma, Erik? Erik, no jasné. On je úplný retardovaný. Hej, vyspat. On je creeper. Víš se vyspat, dělej. Nemám čas. Dělej. Hrajeme hardcore, ty chcípneš a bude všichni v prdeli. Potkáme Endermana a ovečky. A třeba Ty to celé posíláš. já mám nové boty. Vypadni. Creeper! Au! Já mám nové boty, ty máš. Teď se stará tady baráček. Teď budeme mít nové boty. A kde? Radši připravím meč. Ne, to chce diamantový. S odražením. Tento. Ten je ještě lepší. Jo, ten je nejlepší ze všech. Já nechápu, Máš taky strašně daleko. já nechápu, jak může být Tak? dřevěný meč silný, jak... Že ten... Ale kde tam máš barák? Enderman! A je to hřití. Ne, nesnáším, když... Když si prdne. Hej, nechápeš, když dřevěný meč je stejně slabý, jak... Nedívej se mu do očí! Co si Jak zlatý, to nechápu. Bacha, creeper s botama. Má 4násobné boty. Proč chodí do té vody? Bacha, pavouk! Utíkej, ty chupatá gáčo! Ty vole, nech to zavedni to, ale nelouč! To je debil. Počkej, já jenom je. vyspat, víš se. Ne, já sám. Ne. Já zahodím vařečku. Co to mělo být? My máme na výpravu pro dřevo. Sračka. 2 sračky. A 3 sračky. Tu jsi dal prdel do boje. Ano, tak radši ne. Dávej si bacha na... Pojď. Ne, kam to jsou laky, já mám lepší. Ne, nemám lepší kompu. Opatrně. Opatrně běž Opatrně. pro dřevo. Dělej, běž pro dřevo. Tak já za to než... Co to je dělat? Dělej, běž pro dřevo. To zase... Radši to nebude přes vodu. Krásný. A nebo běž tam... Kam jdeš? Ještě 20 oveček. O, co jí to děláš? A já tam na dřevo. Vidíš ty? Ona gravituje. Nechej má. Vidíš to, jak kvůli tobě. To mohl tak běž pro to dřevo, ne? Ty vole se tady pochčil, než ti to řeknu, ale já bys pro něco šla, ty vole. No, na to není normální.
Ty vole, ty jsi fakt nějaký idiot. More, jako, to prostě, Já jsem si šel pro věc. no a koupej to, ne? Já se snažím. Utíká. Radši si něco Železo! Radši si něco zaspívám. What the fuck, say? Din, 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 din. Horčko, budeš jistý to někdo. Jako, Roz, no potřebujeme. rozhlížím se, kde jsou stromy. To jsem přesně trefil. To je dobrý. Že jo. Jak jsi ještě dva, budu spokojený. Až Kolik máš 2? Víc. Víc! víc. Máme sták. To nevadí. Ještě 5 staků. To jsem vykoupen na trikapitátor. Tady kapitátor. Jo lidi, a konečně tady náš teda druhý díl. Z čarovného Minecraftu. Tam máš dřevo, tam máš strom, ty vole. Já ho neviděl. Ty jsi dobrý. Ne, ty však nevidíš. Ne, na něj si stupni. Však na to došáhneš. Než ho šáhnu. Já to Buď ticho, já hraju. Ty vole, proč skáču? A proč to nejde? A jo, už to jde. Nech to. Já sám. Ty hej, já neskáču, co se děje? A jo. Já mám nové bodky. Fuj, já smrdím takové. Ty vole. Proč to furt musíš vyhazovat? Já na to nevidím prostě. Jsi doma, ne? Kam jako... Já nevím kam má. A jo, to bude. Ty vole, kam má. Nech mě! Nech mě! Nech to! Nech! Ne, co to vyhazuješ? Nech to! Ty vole, ti chci jenom ukázat směr, Ne, nekam pod sebe! Minecraft! Ponezdrej! Nech to! Tak. Konečně si dostal rozum. No! Vyskoč to! Už to vidím. Tak to ne. Já mám nové boty. Ty máš. Spadne. No! Ty vole, teďka jsem křičel jak tam ten. Marko, aspoň konečně mluvím o Minecraftu. Erik to je homosexuál. Ej, Homosexuál. hej. Erik to je... Ale to... Aby to bylo krásné. Lidi, já teda jakože asi budu o screamu tady něco dělat. Beze, No, jestli mi beze jestli mi mě. jakože... Beze mě. Jo, ne. bez tebe. Protože já jsem nejlepší. A co budeš dělat za lidi? Já nevím. Vidíš, tak kvůli tobě. Ne, nemůžeš. Bohužel. Kde to je? Zaru na to. Ty vole, kde je to Ečko? Zeman, to je. Když já na to nevidím. No, tak si to poslouchej. To neumíš to. Ne. To já nejsem vůbec zvyklý, co budeme dělat. Co budeme dělat? Ty debile, já mám ve dveřích kukátko. Můžu si to půjčit? Ne, nemůžeš. A ty zase půjdeš někam. No, takže teda potřebujeme teda žrávu. Potřebujeme žrávu. Žrádlo, jo? Žrádlo. Na to jsem expert. Ne, květinku. Nemáme.
Bemba. Tam je ta. Tam je prase. Kde? Ah! Ne, to není normální. Ty vole, kde? Na to já nemám. Ale máš. Takže bude docela pařba, no, fakt, hej. Tam je ta lava, do které spadl. Nespadl. A málem. Kde je to prase? Kde? Já ho nevidím. Já ho nevidím. Herman, to je náš kokot. Ty se ještě zabiješ. Cash. Ty se ještě zabiješ. To mě prase zabije, neboj. Zabijem. Škoda, že to není kráva. Blbá kráva. Tě zabiješ. Já zabijím. Ty vole. To rychlo se. Že jo? No. Teď se vrať. No. Já sám. Na ten kopec. Já sám. Lidi, toto byl asi konec dnešního videa. Ne, Takže ne,